Určitě si myslím, že jsem ji přivítala, protože už 10 let uplynulo od minulé show a bylo to zábavný a užila jsem si to a mám pana Krause ráda. Asi jo, na zvláštnosti kolem, které kolem neplynou a co se udává a novoty a tak dále. Já jsem pyšná, spíš jako jsem vděčná a ráda, že mám možnost dělat práci, kterou miluju a s tou skrzevatou práci komunikovat s lidma, dávat jim nějaký podnět, motivovat je. Vlastně ta jejich reflekce na moji práci není o tom prodat šaty, ale že mohu něco sdílet, vlastně, že to, co tvořím, mohu sdílet a dělit se o to s jinými, to je přece úžasná možnost, když člověk dělá něco rád a ještě se o to podělit. Určitě, přehlídka je v pátek, že za pár dnů, a samozřejmě hned bude na YouTube a na mých sociálních sítích a proto se to vlastně děje se to v těch krásných prostředích tady Česka. Víte co, já jsem se chtěla přiblížit, já už jsem potřebovala odlepit tu nálepku Matravy a princezny. To prostě, to tady vzniklo před 30 lety, první rozhovor a Blanka Matravy dělá pro princezny a já to, asi to ke mně patří, ale samozřejmě jsem se chtěla posunout a přiblížit se jakoby širšímu publiku. Že to není o tom, že bych uměla udělat velikánský a drahý šaty pro princezny, ale jít s dobou, že umím reflektovat na požadavky doby a to je o technologiích nových, o inovaci a přijít s něčím, co bude fungovat. A já jsem udělala s několika firmami světovými jakoby výzkum a inovaci, posun materiálu textilních, které fungují, dají se digitálně na ně reprodukovat. Myslím, že takový materiál jsem chtěla, abych si to mohla sochařit. Já jsem taková, že dělám skulptury, že vlastně jako dělám kromě oděvu i sochy. A přála jsem si materiál, který ne každý z něj by uměl udělat šaty, protože dneska je to o tom přijít taky s něčím, co není lehce skopírovatelné. Dneska prostě se vyzve z Paříže po přehlídce signál a v Číně do pár hodin vlastně ho skopírují tak za levný peníz, že to je strašně nebezpečný, ale já si myslím, že tam do toho dávám hodně autorství, že moje grafické zpracování s mým podpisem autorským, když se natiskne, jako udělá se print na ten materiál, takže není lehce skopírovatelný, a o tom to je přijít s něčím takovým jakoby nápadem. Na tom dělám už skoro 10 měsíců, protože mezi tím děláme v nich dílnách zakázky. Děláme samozřejmě pro ty mocný pány do Perského zálivu velké šaty, ale dělám zakázky sem do Evropy i do jiných zemí a mezi tím jsem si jakoby užívala dělat tady tu kolekci Elements, protože do ní dávám vlastně takové té zkušenosti za těch 35 let a potřeba jsem je jakoby odprezentovat v nějakém prostoru, která show skýtá, to je vlastně jedna hodina, vždycky trvá tak ta jedna přehlídka. A myslím, že skrze na elementy, to jsou živly, které bez nich by jich planeta neexistovala, země, oheň, voda, vzduch. A tak mě to strašně namotivovalo i inspirovalo k tomu, abych světu ukázala, jak ty živly bychom si měli ochraňovat skrze živly tu naši planetu a zároveň tím vzkázat, že i přes oděvní projev to jde právě technologicky povýšit, jak jsem s tím začal přes technologii. No podívejte, já jsem teď přišla do maskerny a všichni, je to nádherný. Je to použitelný, je to prací, je to praktický, je to skulpturální, oživí to i, třeba já mám triko na sobě, ale dá to nějakou jakoby formu něčeho jiného, zajímavého. Já myslím, že o tom to je přijít s něčím, ozvláštnit i třeba jednoduchým prostým. A já jsem takhle vychovaná v 60. letech, kdy jsme vlastně museli tvořit z těch řempových popruhů a kanafasů. To dneska mladá generace vůbec neví, co jsou to za materiály, velmi prostý. A já jsem z nich uměla udělat zajímavé kolekce, které se prodávaly v Tuzexu, na to vůbec dneska nikdo
Ano, ano. To já dělám, proto jsem tady otevřela butik v obecním domě, kde vlastně ta přebytka bude ve Smetanově síni a druhý den si můžou lidi to všichni nakoupit do obchůdku kamenného. No tak tady je můj muž, provdala jsem se za studenta, který tady studoval na ČVUT, dělal doktorát a osudové potkání se v Samošce. Ano, Matrky, můj muž, rodina. Ne, vůbec jsem úplně v pohodě, ale já vůbec nepiju. Já jsem dneska měla tiskovku, tak jsem tak strašně vymluvená. A když mi napíjí, co si dám, tak to se vůbec nestává. Já jsem si dala orange fresh, aby mi do toho kopli vodku. A všichni se zasmáli šatně, protože to já si nedávám. A jsem si dala panáka po česku a je to bezvadný.